Můj kámoš Quest všechno, co chci, udělá. Páni, musím se zbavit toho skrčka. Když přijde dnes nás, tak řeknu, co dělat má. Ten princ Nestor je královský obrus. Zachrán svět, Questu svět. Sice malej, ale hlavní slovo mám. Zachrán svět, Questu svět. Bez mě, chlapče, by se daleko nedostal. Dej si k nám, my jsme Nestorov pes. A zachránit můžem Questu svět. Nesnáším tyhle písničky. Questu svět. Zůstat s pytlem. Neví někdo, proč jsou ataky na nás tak naštvaní? Někdo nám dal slovo prince, že je nebude mačkat. Ale on vypadal tak přítulně. No a jestli budeš někdy zachraňovat rodiče, tak bys měl myslet na držení slova. Tenhle ten hruš cokoliv, aspoň žere jen kov. Ano, to máme štěstí. Dobře, že mám sebou náhradní. Nějaký nápad? Sepře se mi je v noze. Počkejte na mě. Vegan Begin Mů. Hele, jak je vrajeta? Páni, jablka jsou opravdu zdravá. Au, co to děláš? To strašně bolí. Co je tohle? Neotvírat pytel, prosím, vraťte šamanovi Raymondovi. Odměnou je obsah celého pytle. Je, šaman Raymond, to je nejlepší kouzelník v Odysii. Počkat, nemá se to otvírat. Tak tam jenom nakouknu. Páchnou ještě daleko hůř, než vypadají. Jo, kámo, proč tak silná slova? Je to nevhodný. Haló, Questem. Vypadáš děsně. Mohl bys, něco mě svědí a nemůžu se podrbat. O, ano, to už je lepší. Oho. Ano, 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 ano. Zdálo se mi, že jsem ji viděl tady. Hele, copak je asi uvnitř? Neotvírat. Jestli pak je tam něco k jídlu. A počkat, to bych neměl stejně. Co když je to k jídlu? Ahoj, ano. Jak to jde? Grere, tohle je podprostorový kouzelný pytel od šamana Raymonda. Jenže se odtud nedá dostat ven. Samozřejmě, že to jde. Neblázni, kdokoliv se odtud dostane. Co tady? Máme dole. Je to jen tenhle smíšek. Dostaneme se ven jedině, když nás vypustí sám šaman Raymond. Jakoby nebylo dost strašné, že jsi mě dostal do téhle koule, ale přijď mi i kouzelné zrcadlo. Tak co s tím uděláš, šamane Raymonde? Nebo bych měl říct Raymonde, ty nulo? Poslyš, už jsem ti vysvětlil svůj velkolepý plán. V tuhle dobu je to zvykem, generále Ogun. Lord Spike se chystá. Mluvíš pomalu. Chystám se použít tvůj kouzelný pytel k polapení Questa a jeho týmu. Ale na ten pytel se váže odměna a někdo mi ho určitě vrátí. A až to udělá... La, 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 la. Já tě neslyším. A já jsem strašlivě šíleně příšerně rozněvaný. Zase. Tak dobře. Zajímal by mě tento kanál? To je skrčík. Zdá se, že ho ataky našel. Raději ho zachráním zas. O, Queste, počkej! Ustupte z růdy, nebo to ode mě schytáte. Moje peří, jau! Díky moc. Co to je? To je pytel. Neotvírat, prosím, vraťte tento pytel šamanovi Raymondovi. Odměnou je celý obsah pytle. Milé. Šaman je mocný čaroděj. Jestli tam je neotvírat, tak to neotvírej. Neotevřu. Vlastně jako princ dávám své slovo, že ten pytel vrátím. Jasně.
Albert má potíže. Pohyb! Ty mě máš chránit! Správně. Pozor! Hej, slizoudi! Jdeme na to! Jo, to bychom měli. No, ten quest je přehnaně chytrý ve svůj neprospěch. Ale musím říct, že rozlišení na tomhle kouzelném zrcadle je úžasné. Nezlobomu ne, nebo začnu být na tohle skloslý. Ubohá rána, to byla moje kouzelná ruka. Sadím se, že máš rozdrcené všechny cyklouby. No víš, pro někoho, kdo nic necítí, to bylo skoro směšné. Na mě se nedívej, já pracuju jenom pro ně. Ano, Kráry, oni šli tudy. Ne! Ach, ne, necítím zadek. Ale to není tvůj zadek. Kleste, jak se odtud dostaneme? Dělej, co dělávám já. Použít logiku a rozum? Ne, brutální sílu. Ahoj, dlouho jsme se neviděli, ještě nějaký nápady? Řekněme, že je to nerozhodně a já si budu hopsat po svém. Alberte, aby bylo jasno, já neutíkám pryč, já zachraňuju kamaráda. Začíná tu být ale docela těsno. Ne, něco mi uniklo. Ne, ale něco ti chybí. Budu celý, mám všechno náhradní na palubě Alberta. To mohl být Albert. Ale jak vidíš, z nás si nikdo nemyslí, že by to byl Albert. Haló, no tak, já vím, že tu někde jste. Tahle věc. Samozřejmě, princ musí držet slovo. Šamane Raymonde, já ti tvůj pytel vrátím. Tam určitě bydlí šaman Raymond. Kdo to je, Davisy? Pojď dál. Haló? Šamane Raymonde? Kde jsi? Princ Nestor? Vítej, dáš si něco? Mléko, sušenky, bodyguarda s děsivě velkou bradou, aby tě zachránil, hoho? To nám zrovna došlo, promiň. Ty bys chtěl někam jít? Rozmysli si to! Šamane Raymonde, nemůžeš něco udělat? Raymond, uvnitř téhle koule žádná kouzla nedokáže. Ještě nějaký nápad, princi Nestore, než se do tebe pustíme? Jen 25 slov, prosím. Možná mě zničíš a všechny mé věci. Budeš třeba vládnout Odysseji jako tyran, ale pamatuj si, aspoň jsem dodržel slovo. Páni, to bylo povedený. Takže, kde jsem skončil? Ogu, nepuš se do něj. Až s ním budeš hotov, tak se puš do toho, co už jsi měl v parádě. Víš, rychle. A jo, a přijde tvá odměna, Nestore. Paráda? Co dostanu? Všechno uvnitř pytle, fešáku. Jak si to přejíš? Něžně. Takhle si mě od včerejška nikdo nepodal. Ale je to dobrá rozcvička. Můžete sklapnout a bojovat. Katastrofy. Nesnáším katastrofy. Toro, Toro. Hrad Malux nebyl postaven, aby byl bráněn zevnitř. Na to se podíváme. Co je tohle, ha? No, kveste, jak se dostaneš z tohohle? Au! To není fér. To je můj rok. Ach jo, to je teda hodně dobrý pocit. Wow. Zkus si tohle, spajtíčku.
to není přesně to, co jsem chtěl. Šaman Raymond, to je podvod. Zmlať je všechny hned. Dělej, co já, Skrčku. Utírat prach? Šimrám. Živé hrady mají lehtivé místo. Já ti dám tohle, chlapče. Za to, že jsem dodržel slovo? Ne, já ti dám tohle, že jsi dodržel slovo. A nebuď sentimentální. Na čechrání peříček se povedlo, to se mi moc líbilo. Kouzla jsou jenom opičárny, baby. Pamatuj, nejde o to, co uděláš, ale o to, co myslíš, že uděláš. Opravdu? Koukni se. Ne, vždycky. A pětejte, kouzelná skřínka vám umožní ovládnout planetu, až budete vědět, co je uvnitř. Panujte železnou pěstí, parkujte, kde chcete. Paráda! Sotří síla! Tohle nemám dobrý pocit! Válka Griffinů. Co jsou tyhle věci? Tak, hloupý princ. No, zní to jako Lord Slide. A taky tak vypadá. Není divu, že jsou tak hnusní. Nikety, bakety, maxi, nikety, nakety, čelý vod. Já to nedělám tak vysoko, bojím se výšek. Strike. Já tě jenom trochu zakulatím. A strike! Oh, mohli bychom založit bowlingovou ligu. Jo, tyhle jsou stejně těžký jako bowlingový koule. Je, to je slušné skóre, to se nevidí každý den. Moc pěkně, Grére. Jsi bowlingový král. To vypadá na konec těch otravných spraulů. Grére, Pérobrouku, konečně jsem tě našel! Pérobrouk? Co to znamená? Jakmile se ti tam dostanou larvy, tak se jich nezbavíš ani sprejem. Larvy? Hnus? Grarpaterka, jestli jde o peníze, co ti dlužím, tak jsou na cestě, vážně. Jmenuje se Grark? Jmenují se podle prvního zvuku, který vydají. Kamarád se jmenoval Upča Kavakblá. Vlastně mám za úkol tě odvést s sebou. Národ Griffinů se totiž chystá jít do války. Válka? Válka? Válka. Pěkně. A to je všechno? Je to všechno? Grére, musíš jít pomoct svým lidem. Necháte mě odvést? Možná bych se mohl vykoupit. Ano, jo, nemám peníze. Nebo ti dám své peří. Jo, má velkou cenu na černém trhu. A to bolelo. Máš povinnost. Obával jsem se, že to řekneš. A já to řek, pojďme. Tohle budu litovat. Moc litovat. Chudák Grér, musíme mu pomoct. Cesto, odveď nás do země Griffinů. Odpočívající vrokli je místo, kde budou, jestli se rozhodnete vidět Griffinů. Nechci to říkat, ale Lord Spite a meč zdrcení? Není to jako, že nemáme co dělat. Grér je pro tuto výpravu cený. Musíme mu pomoct, když je v nouzi. Dvě slova. Alegiánská kletba. Promiň, Queste, očekávala bych to samé. Musím souhlasit. Jací jsou ostatní Griffini? Nevím, většinou se drží pohromadě, na rozdíl od Gréra. To máme ale kliku, kdybych ho tehdy jedinkrát nenakrmil. Hele, rokle Griffinů! Zašmilavci, kdo je tam? Přišli jsme sem kvůli válce. Válce, válce? Proč to neřeknete rovnou? Mám úžasný místa u lojny 12. kvadrantu, prodám vám je levně. Neposlouchejte ho, já jich mám pár do kontrolé zóny. Jestli můžete jít stranou, nemáme zájem. Co třeba hodinky, co patřili někomu důležitýmu? No, ne, díky, nemáme zájem. No, možná jsem řekl příliš. Nepřipadali vám ti Griffini trochu vypočítaví? Nemám z toho moc dobrý pocit. Queste, ty ale nemáš dobrý pocit z ničeho. Najdi červeného Griffina, zdvojnásobím ti prachy, najdi červeného Griffina. Baby potřebuje pár nových křídel. Doufám, že dnes bude šťastný večer. Můj pár vám se dotknul tvýho.
Možná, že se Greer od ostatních Griffinů tolik neliší. Ha, ty jsi řekl Greer? Greer Buckfedros? Co provedl teď? Já nic nevidím, Queste! Nařizuju ti, abys vyklidil cestu! Cokoliv řekneš, Skrčku. Ne, počkej! Tomu nevěřím. Nechte projít, špinavce! Greer je králem? Muselo dojít k nějaké chybě. Jestli chcete, můžete králi vyčistit drápy nebo nechty. Je to odměna. Čistit nechty je odměna? Co se to s tebou stalo? Určitě by vás všechny zajímalo, co se děje. Jsem tak nějak zákonitým králem Griffinů. Jo, a věděl jsem, že když se vrátím, budou mě korunovat. Musím být zodpovědným. My jsme mysleli, že se zbálí jít do války. Griffini mají válku rádi. Aspoň se rádi dívají. Ne, to je dobrý, trvají jenom 15 minut. Je to společenská událost roku. Tohle vidět nechci. Oni fakt nemají rádi Sprauly, že ne, Ogune? Co potřebujeme? Trochu černé magie? Drago! Volal jsem. Zrado, kolikrát jsem ti říkal, aby si tohle nedělala, co? Co bys nechtěl, jsem lstivá. Připravte, Spindry. O čem to tady blábolíš? O děsivém překvapení, které získáš, když smícháš můj dobrý vzhled s trochou tvé magie a Grindrem. Staré kouzlo obrácené DNA, jak originální, potřebuju nějakou maličkost. Aha! To všechno za pinzetu. To si udělala schválně. Jo. Meče pro mé přátele. My máme vlastní. Griffinové používají gumové. Nechceme zranění. To je královské. Zkoušeli jsme použít dřevěné, ale zarazili jsme si třísky. Připrav! Pozor! Prochod! Zdravím, vaše veličenstvo, cokoliv, no. Ahoj, slouží, učaka babla. Jak se má panínka? No, ta je na levém svahu. To nic nebylo. A tohle? Nejde zobáku. S gumovými meči je to jiné. Tak jo, tu máš. Oficiálně prohlašuji válku za skončenou. A stav je nerozhodně. A nejcennější pohár válečníka teď dostane... Quest! Nesnáším proslovy. Jen se usmívej. Jo, skoro. Bravo, Queste. Teď se podívejme, jak si povedeš proti mým Spindrům. Spindrům? Nahlas to nezní tak dobře, jako v mé hlavě. Říkejme jim... Gritty! Počkejte na mě, já jsem váš král! Počkat, Greere! Jako jeden vladař z druhému, vrať se! Ne, věřím, že zmizel. To je Griffin. A jo, jasně, máš pravdu. Jste v menšině a máte jen gumové zbraně. Když si nám teď vzdáte, tak vás budu mučit jenom trochu. Ty. Dobře, doufal jsem, že takhle zareaguji. Podívejte, jak moje gryty ničí ty ubohé hlupáky. V každém z nich je kousek země. Válečníci na můj povel! Útok! Ha!
Tu máš, zprava, zleva, výborně! Jo, to je správný, bojuji jako Griffin. Je čas na válku starým způsobem. Bez lítosti. Vrať se a bojuji jako takhle, jako já. Dostali jste. Možná jste dnes vyhráli, ale týden má hodně dnů. Víc než dokážu napočítat a já se vrátím jednoho dne. Dokázal si to, ty jeden okřídlený rošťáku. Co bych to byl za krále, kdybych utekl? Král Griffinu. Tohle asi znamená, že ty opravdu budeš král. Jo, to fakt jsem. Tak tohle je loučení? Musí mít v oku kousek Gritta. Ale já půjdu s vámi. Král Griffinu vydrží jenom od jedné války k druhé. Pak se vybere jiný. Hele, kdo by si přál takovou zodpovědnost? Na nejhoršího nepřítele? Nebo kamaráda? To se povedlo králi Upčaka Vablá. Ale byl si vážně dobrým králem, dokud si jim byl. Tyhle hodinky by se na výpravě mohly hodit, ale pamatuj si naše malé tajemství. Griffin, všichni jsou stejní. Překlad Martin Havlíček, zvuk Jiří Bartoš, produkce Alena Kyralová, dialogy Lubomíra Sonková, režie Jiří Balcárek. Projektix vyrobila DB agentura SRO v roce 2008.